Tak my jsme věděli, že nás tady čeká těžký utkání. Domácí tady mají menší hřiště, hraje se tu rychlej hokej a myslím si, že i pod tíhou toho posledního utkání, kterým se domácím nepoved ve Vsetíně, tak si myslím, že do toho utkání domácí stoupili dobře. Tam si myslím, že jsme měli trošku problémy s tím pohybem domácích, ale myslím si, že od toho stavu 2-0 jsme už vystrčili rušky a že jsme tu hru poměrně srovnali, měli jsme tam nějaké příležitosti, dali jsme kontaktní branku, byly tam ještě nějaké další příležitosti a myslím si, že po dvou třetinách ten zápas byl pořád otevřený a vlastně až do závěru, až do posledních těch 5 minut, tak si myslím, že to utkání bylo celkem vyrovnaný a bojovný a ten náš výkon nebyl vůbec špatný. Samozřejmě k tomu závěru je těžký ho teďka bezprostředně po utkání hodnotit. Určitě se budu muset podívat hodně na video, abych věděl, co se tam vlastně stalo při těch gólech, anebo co předcházelo tam našemu vyloučení, ale to je věc těch posledních 5 minut samozřejmě nás mrzí, protože jsme tady sahali po bodech a samozřejmě ta koncovka nás mrzí těch 5 minut. Tak já souhlasím s tím, že začátek jsme měli lepší, bohužel jsme nedokázali dát víc než 2 góly, měli jsme tam ještě několik příležitostí, ty jsme neproměnili. Od druhé třetiny se ta hra vyrovnala. Párkrát nás podržel gólman. Ve třetí části jsme tu hru jakoby kontrolovali, ale furt nepřicházel ten třetí gól. Když jsme ho dali, tak jsme se uklidnili a ten zápas jsme pak už dovedli do vítězného konce, ale soupeřal velmi dobře na to, jak má mladý mančat. Tak měli výborný pohyb a hráli fakt dobře, takže vyrovnaný utkání a nakonec ten výsledek je pro ně asi dost krutej, ale nám tam ty góly nakonec spadly, no, takže jsme za to rádi.